Na 4Game jsme potkali nejlepšího League of Legends hráče Freeze. Freezy, jak se máš? Seš tady na veletrhu a jak si užíváš atmosféru doma a jaká je tvá aktuální situace v herní kariéře? No tak momentálně mám pauzu, je off-season, nedostal jsem se na volec, vypadal jsem z LCS týmu, takže všechno tohle by tak nějak znělo, že si to zrovna neužívám, ale naopak, jako užívám si to, mám volno, můžu chodit po veletrzích jako tady a mám se dobře, takhle bych to zakončil prostě. Mám nabídky do určitých týmů, takže se mám ještě líp a mám čas do ledna, nemusím nic dělat, prostě pohodka, no. Paráda, pojďme se podívat vlastně teda na průběh tvý poslední teď LCS sezony. Takže jaký to bylo s Vlkama? Ty jsi byl jednou vlastně dokonce i MVP, takže jak hodnotíš tu sezonu, která vlastně skončila pro tebe a jestli pamatuješ si na nějaký pěkný momenty tady z tohle? Tak první split byl úžasný, to jsme všechny překvapili, jak jsme hráli. Skončili jsme úplně někde, kde jsme nečekali v playoff. Ani jsme nemuseli hrát o udržení, což bylo pak jako překvapení. Ale tak nějak asi nám narostlo ego přes ten první split a druhý split, to jsme úplně začali jsme to lámit, začali jsme prohrávat proti všemu. V tréninku jsme prohrávali všecko, začali tam být problémy v týmu, kdy prostě se nám nechtělo hrát a takhle podobně. No a všechno takhle, to bylo jak pozubený kolo a prostě to nesedělo. A prohrávali jsme, nakonec jsme skončili desátí, což znamenalo, že prostě vypadneš hnedka, ale všeobecně bych to zvolil tu svoji sezónu jako na výbornou, protože jsem se ukázal konečně po dlouhé době v tom LCSku, že na to mám. A dle ostatních hráčů jsem hrál velmi dobře, takže díky tomu mám ty nabídky a díky tomu i přesto, jak jsme hráli týmově, tak mi nevadí, jak jsme hráli, já jsem šťastný. Jak říkal, probíhá Worlds, takže samozřejmě musím se zeptat, co říkáš na Worlds. Jako všichni, nevím vůbec, co k tomu mám říct, protože tohle je neskutečný. Překvapili všichni. Všichni. Prostě je třeba sedmý tým Cloud9, kteří se probojovali skrz prostě ten Gauntlet až úplně na Worlds, tak vyhráli první 3-0. Teďka teda moc zaostávají v té další sérii, ale i přesto úplně překvapili. Fnatic se ukázalo, že nejsou tak dobří, jak každý očekával. Další překvapení. To stejný s čínským nejlepším týmem LDG, kdy prostě taky začali prohrávat neskutečným způsobem. Jsou vlastně poslední ve skupině. A takhle můžu pokračovat dál, jo. Můžu pokračovat, že CLG se nedostali ze skupiny, když každý předpokládal, že se dostanou. Flash Wolves jsou dokonce první před KT roster, díky vzájemnému matchmakingu. A to je prostě, jako říkám, tento rok bude určitě zajímavý finále, protože buď to bude tým z Westu, ze Západu, proti tomu korejskému, anebo to bude Korea, jakože KT roster proti SKT, ale KT roster zase tak dobře nehráli. Takže bychom dokonce mohli vidět i nějaký ten americký nebo evropský tým se dostat dál, což by bylo super. Ty jsi tady pěkně úplně pozapomněl na ty Orichen, takže se tě na to musím zeptat, takže mi řekni prostě, co si myslíš o Orichen. Druhý nejlepší tým v Evropě, ale nikdo nečekal, že takhle prostě budou hrát. A hlavně, že Peke bude hrát tak, jak hrál, a to je jeden z velkých úspěchů. Všichni ty hráči prostě se dali dohromady, začali hrát neuvěřitelně dobře, není tam slabý článek v tom týmu a podporují se navzájem, díky tomu vyhrávají a je to nejlepší naděje pro jakože Evropu, aby se někam dostala ta Evropa na tomhle finále. No. Teďka se dodívám na ty skupiny, pak na semifinále jedu do Bruselu se podívat živě, což bude super. A pak tam jako památky, víš co, koho to zajímá, ukers, ale pak hnedka do Berlína a na finále do Benz Areny, na což se šíleně těší. Bude to můj první velký event, kde jsem byl prostě takhle živě a budu se dívat jako divák, ne hráč, takže to bude super, doufám, no. Paráda. Řekni nám něco, co si myslíš o české scéně, proč tady není víc takových frízů a aktuálně třeba zaujal tě někdo, viděl jsi tady turnaj? Viděl jsem ty turné, jak to probíhalo a myslím si, že ti hráči spíš to berou jako koníček a nechcou do toho dávat tolik času, kolik by mohli, aby se dostali na tu lepší úroveň. Oni přece jenom jsou už dobří tak jako tak na té české scéně a většině těch lidí to řekne jako dobrý, udělám si školu a s tím stejně budu dělat tu českou scénu, vyhraju pár turnajů, sranda, že jo, a nechce se do toho ponořit tak, že prostě jo, jenom lolko, profi hráčská kariéra a takhle podobně a dát tomu maximum. To mi přijde, že je ten problém, proč tady není třeba další freeze. Super, a teď mě řekni, jaký je tvůj nejoblíbenější tým v Americe a v Evropě? Nejoblíbenější tým v Americe? TSM. A v Evropě teďka Origin. Takže TSM freeze? Možná jo. Kdo ví?